Pozdravujeme všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. To, čo bolo, priatelia, čo sme to zase boli svedkami. Myslím si, že nás čaká poriadne dlhý a šťavnatý debriefing. Pozdravuje vás Števo Ajzele a Jozef Krá. Ahoj. No čo ty flákač? Povedz mi, začneme veľmi dôležitou informáciou. Čo robíš najbližšiu nedelu? 25.7. Zázraky. No ne, úplne ja. A myslím si, že se stal konečne zázrak. Nesmíme to zakřiknout, třeba těch zázraků by někdy mohlo být ještě víc, ale hlavně, ať se nic do neděle nezmění. A každopádně pro vás máme absolutně speciální pozvánku, kterou jste možná zaznamenali na našich Instagramech, ale i tak radši to zopakujem. Takže, Ice King Live konečně opět, tentoraz v Bratislave, bude to v Refinery Gallery. Všetko podstatné nájdete dole v linku, hlavně registráciu. Potřebujeme ľudia, aby ste nám to zaklikli, aby sme vedeli pripraviť dostatok cien do tomboly, stoličiek, pitného režimu a tak ďalej. Pretože bude to pod záštitou Red Bullu, bude tam RB14, tá nádherná veľká maketa. A ešte zopár nejakých prekvapení pre vás, Pepo, máme pripravených od 18.00 v nedeľu. Veľmi sa na vás tešíme. Pripomínam, tak ako znie vyhláška, potrebné je buď očkovanie, alebo negatívny test, aby sme sa cítili všetci bezpečnejšie, aby sme sa mohli aj fotiť bez rúšok, čo by bolo samozrejme úplne skvelé. Tak, veľká cena Veľkej Británie. Poď prechází to horší a složitejší. Kde začať? Ja neviem, kde začať, lebo my keď sme dovysielali, tak nám do komentátorskej vbehol Gary, náš producent, a Pavel Fabry. A spolu s Ríšom Gondom my sme sa pol hodinu rozprávali, teraz však, vieš, balíme sa a popri tom balení vášnivá debata až k autám, dole na parkovisko, až tam. Pavel potom ešte dopovedal, ešte toto som ti chcel povedať. Keď došlo k tej nehode, keď bola prvá reklama, pozerám sa na Ríša Gondu a hovorím mu, že Ríšo, práve sa stala tá najlepšia a najhoršia vec. Čisto z nadhľadu. Najlepšia sezóna a celý ten súboj dostal úplne nový rozmer, 100%. A najhoršia vec, že fanúšikovia sa budú linčovať. Opäť to znásobí takú tú zbytočnú nenávisť. Ty, televízny divák, čo hovoríš na to, čo si videl? No, to byly v podstate první myšlenky, ktoré mne prolítli hlavou, tak som si říkal to samý. Pak som si přesne říkal, že bude strašne složitý sa na tú nehodu nejakým spôsobem podívať relatívne objektívne. Aby přesně väčšina lidí prostě tam bude dávat ty emoce do toho, který, musím říct, ještě díky tomu, jak to teď děláme zpětně a není to opravdu těch pár minut po tom závodě, tak za mě teda veskrz jsou hodně negativní. Celkově ta diskuze tam moc neprobíhá a v podstatě všichni se jenom hádají. Takže to je pro mě takový složitý moment. Každopádně, když jsem to viděl poprvé, tak já jsem si říkal, tak to je masakr. Máme vlastně dva favority a dva piloty, co bojují o ten titul mistra světa, tak jsou venku ze hry. A ono to tak nebylo. Což pro mě je největší zarážející momentem právě ta červená vlajka. Ani ne, možná ten kontakt, který určitě si rozbereme dopodrobna, ale prostě v té první fázi jsem si říkal, tak je hotovo, vymalováno, prostě Charles získá první vítězství pro Ferrari a finito, jdeme od válu, Ferrari bude mít radost, no a pokračujeme v boji, jenomže najednou ono se to všechno prostě během té červené vlajky změnilo a za mě tohle je podle mě jako moment, který ve mně nechává pořád dost velkou tu pachuť. A to ne, že bych někomu fandil nebo nefandil, ale vyloženě ta červená vlajka. A říkali jsme to už několikrát, je špatná. A celkově to pravidlo je zvláštní, takže... Zadrž. Pretože, a toto opäť urbi et orbi, musím sa prihovoriť národu, už si to načrtol, my sa naozaj nehráme na majstrov objektivity, to sa nedá. My vám ponúkneme opäť tradične svoje objektívne, najsubjektívnejšie názory. Alebo naopak sa to dá povedať. Anyway, prosím vás, rozmohol sa nám tu taký nešvar, už aj minule ste dokonca Pepovi nejak som videl v komentároch, že ty fandíš Mercedesu a takéto veci. Ľudia, prosím vás, kroťte svoje vášne. Prihováram sa teraz naozaj absolútnemu minimu, ktoré sa vždy nejakým spôsobom objaví. Kašlite na to, nehrajte sa na Freudov, nehrajte sa na psychoanalýzu, nesnažte sa nám dostať do hlavy, pretože prečo by sme my mali niekomu fandiť? Prečo? Neexistuje na to jediné vysvetlenie. Takže
pokúsime sa vám ponúknuť náš pohľad z nadhľadu, ponúkneme viacero názorov. Nie je to nič osobné, to, čo nás najviac zaujíma, je samozrejme show. A show ste predviedli aj v Instagrame v tradičnom trojslovnom hodnotení. Vyberiem pár postrehov, ktoré tu boli prevažne tie, čo mali najviac lajkov. Z časti to nadväzuje na tie Pepové slova, aká bola atmosféra a aký diametrálne odlišný pohľad musel cítiť Lewis Hamilton osobne. Pretože Silverstone, podľa mňa, fanúšikovia osobne na tribúnach zohrali veľmi dôležitú úlohu. Dobre, úvodná prednáška za nami, ideme na to. Martin z Martina dokázal svoje kvality. Potlesk smerom Hamiltonovi. Gabriela 9, Hamilton je sebec. Juraj Pihík, Leclerc bol skvelý. Tomas 35, kos. Karma syra dohoní. Toško Bendík, toto posiela e-mail. Poďme ďalej. Stovky a stovky. Tomáš C93, Hamiltonovi projde všechno. Stano Zeman, totálne smiešný trest. Jednoducho Ondrej sa pýta, prečo zase Seb? Good point. Damian Štibrány, Hamilton ma sklamal. Matiš Majtán, Hamiltonovi chýba pokora. Taký tu bol názor. Sugi Van, pošlem ti e-mail, toto naozaj rulezovalo. Sebo Baďura, rozbi svoju konkurenciu. Aleš Zadko, ten získal tuším aj najviac lajkov, hamba. Jozef Kolesár dal názor, že nuda bez Maxa. Takisto veľa lajkov. Števo B, bolesť to dopozerať. A teraz Daniel Kučera to zabil, dobre, počúvajte. Predám Hondu, nebúranú. No, takže toľko zo pár názorov z pléna. A teraz, ak dovolíte, Pepa, neuveríš. Ja mám kamaráta, nemám ich veľa, ale tento zrovna kamarát z detstva, volá sa Bombero. My sledujeme F1, my sme mastili Grand Prix 2 proti sebe na počítačoch a my máme veľmi čulú diskusiu a zhodou okolností Bombero je obrovský fanúšik Lewisa Hamiltona, ešte od GP2. Takže naozaj, ale Bombero je celkom rozladený človek, takže tie debaty majú hlavu a petu. A teraz dobre počúvaj, čo som mu napísal v nedeľu na obed. Počkaj. No, bože, zákon schválnosti, samozrejme, to neviem nájsť. Takto. 18.07.11.47, pýtam sa Bombera. Otázka znie inak. Nie je čas, aby sa Lewis prestal voziť a začal riskovať? Napríklad včera to prvé kolo a kops? A Bombero, it's hammer time indeed. Dobre. Niekedy som veštec proti svojej vôli. Takto to jednoducho vyšlo. Poďme na ten inkriminovaný moment, ktorý ale podľa mňa nemôžeme celkom vytrhávať z kontextu. Všetko to podľa mňa začalo v piatok. Úžasná atmosféra. Hamilton vyhral nečakane večernú kvalifikáciu, veľmi tesne. V sobotných pretekoch ale prehrabol na štarte. Max ho veľmi tvrdo sa bránil, cikcakoval to tam. Nedal mu ale šancu. Lewis veľmi sklamaný, frustrovaný. Prišla nedeľa. Výborný štart tento raz od Lewisa Hamiltona. A opäť veľmi tvrdá obrana od Maxa Verstappen. Oni šli maximálnu hranu. Ja doteraz nechápem, prečo sa nezrazili už na Wellington Straight a potom na Brooklands. Tam to boli tiež neskoré brzdy. No a potom prišla zákruta Kops a Jozef Král má slovo. No, není to úplne jednoduchý mý slovo v takhle inkriminovaný moment a to už, jak už říkáme to retrospektivně, tak je to mnohem jednodušší, když člověk trošku ukrotí ty emoce, protože v první fáze to prostě vypadalo, jak kdyby opravdu oni se srazili a z velké části asi na tom nesl velkou vinu, no většinu té viny Lewis Hamilton. Ale potom třeba jsem se na to tak nějak koukal a viděli jsme víc těch záběrů a celkově jsem se to prošel, tak musím říct, že to posouzení jako takový mi přišlo, že je opravdu správně udělaný. To, co se stalo potom, posléze, ať už to byla ta velká nehoda Maxe Verstappena, nebo to, že to auto opravili, to už jsou právě takový ty dohry toho, kde si říkáte, jestli ta
penalizace byla správná nebo ne. Já spíš teď na to koukám z pohledu toho, kdo měl být potrestaný, a to se opravdu myslím, že by měl být Lewis Hamilton, i když rozhodně nesouhlasím třeba s takovým tím tvrzením, se kterým přišel Helmut Marko, že by neměl jet jeden závod a bůh ví, jaký extrémně obrovský penalizace by z toho měly být, protože objektivně, když se na to podívám, tak ta rovinka, nebo respektive nájezd do kopce už je hodně rychlej. To, jak to Max Verstappen bránil, bylo agresivní. Prostě on nahnal Luise až k té zdi, kdy vlastně vy si stejně ušpiníte kola. Máte málo prostoru v nájezdu do zatáčky, které je strašně rychle, jede se tam skoro 300 km v hodině a máte strašně málo času na to nějakým způsobem reagovat na tu situaci, která tam nastala. A myslím si, že viděli jsme spoustu zavádějících fotografií, možná ještě je tam někde. Hned ti nacentrujem protože fotku od Karuna Čandoka v analýze Sky Sports. Přesně tak, protože ono vlastně, když se podíváme na ten nájezd ve dvou třetinách rovinky, tak opravdu Hamilton byl, nebo minimálně chvíli tam byl na té úrovni Maxe Verstappena. Potom, když už právě se posouváme do pozice této, už vlastně, když se najíždí do zatáčky kops, tak už je vidět, jak ty auta vlastně nejsou víceméně tak vedle sebe. Že tam se právě změnilo to, že ve chvíli, kdy Max bránil, poslal Luise doprava do té špinavé stopy ke zdi a pak se přesouvali trošičku zase doleva, takže Max si chtěl najet do té zatáčky, Hamilton zůstal tak nějak v těch dvou třetinách. Potřeboval to tam poslat, jenomže v ten moment se tam sejdou vlastně dvě okolnosti, se kterými musíme počítat z pohledu Hamiltona. Za prvé má špinavý gumy, protože ho Max nahnal do špinavý stopy, a za druhý jde tam hodně zprava do té zatáčky. A kops je speciální tím, že to není zatáčka, kde by se vešly dvě formule vedle sebe. Málo kdy se to podaří tak, aby opravdu jste projeli vedle sebe a projeli z té čisté stopy i ve špinavý stopy. Takže to jsou věci, se kterými musel počítat Hamilton. Na druhou stranu, Max by měl vědět taky to, že vlastně, když tam takhle zavřel Luise, takže asi tam nebude mít dostatek místa a samozřejmě, že i bude mít problém Hamilton zatočit. A tam si myslím, že dochází právě k tomu posouzení toho incidentu, že přesně ta první fotka, kde vlastně máme ten nápis Verstappen, vypovídá o té situaci, že když se podíváme na ten směr těch formulí, tak samozřejmě Max si nadjel zvenku, šel na ten apex. Ale musí počítat s tím, že tam je ten Hamilton. A Hamilton se snažil zatočit, jenomže díky tomu, jak má špinavý kola, a možná i chtěl zabrzdit, možná chtěl tomu Maxu uhnout, ale ta zatáčka je tak rychlá, ona se tak jakoby rychle zlomí, že nakonec tam ten nos zůstal a proto o sebe štrejchli. Proto se spolu vlastně, jakoby proto tam došlo k tomu kontaktu. A z tohohle důvodu právě speciálně při posouzení téhle fotky, si myslím, že nechci říct, že by stejně nesli oba dva nějakou vinu. Ani bych asi se nepřikláněl k názoru, jako to říkal Charles Leclerc, že to byl jenom racing incident. Určitě tam víc té viny nese Lewis Hamilton. A proto za mě určitě měl být potrestán a myslím si, že to byl adekvátní trest. Ale nesmím zapomínat na to, že opravdu Max tam toho prostoru moc nedal. Oni do toho šli oba dva fakt jako do extrémní hrany. Ani jeden nechtěl uhnout, logicky. A bylo vidět, že na to, jak Hamilton byl přesně dřív v těch rukavičkách, jezdil opatrně, gentlemansky, tak tady do toho šel úplně stejně natvrdo jako Max. No a dvě silný jega, jeden mistr světa, druhý ještě ne, který by to hodně chtěl, tak se potkali a ani jeden neuhnul. A pak z toho většinou ty kolize bývají, takže bohužel mělo to ty konsekvence, kdy je ta malá, ta uniková zóna, Max boural hodně, byl v nemocnici. To jsou takový ty emoce, které vás pak donutí k tomu, že si říkáte, no ten trest by měl být 5x větší, 10x větší. Já si to úplně nemyslím. No. Upozorňujem, nemôžeme samozrejme púšťať a používať oficiálne videá, preto len fotografie, ktoré nechcem predkladať ako rukolapné dôkazy o jednej či druhej strane. Každopádne komisári rozhodli a komisári rozhodli jednoznačne. Na vine bol Lewis Hamilton, ktorý navyše išiel do zákruty pod uhlom, išiel líniu, ktorú nemohol vybrať a tak ďalej. Trest 10 sekúnd. V tomto vlastne nie je čo riešiť. Ostatné sú len názory, ktoré môžeme ponúknuť. Čiže to je jeden z uhlov samotného pohľadu. Ja preto som hovoril o tých fanúšikoch, že možno pri prázdnych tribúnach by to dopadlo trošku inak. Preto som hovoril o tom build-upe, ako sa k tomu vlastne schylovalo od začiatku sezóny. Koniec koncov, pripomeňme si, v Imole veľmi tvrdo Max Verstappen vytlačil po štarte Lewisa Hamiltona. V Portimao ho naopak vyviezol Hamilton.
podľa pravidel z Rakúska sa malo trestať, ale to už ani, to by bolo úplne crazy. Prišiel štart v Barcelone, kde vlastne to pustil Verstappen a Hamilton sa uhol na poslednú chvíľu a včera, aspoň na mňa, to pôsobilo celkom jednoznačne tak, že Lewis Hamilton si povedal, že nie. Teraz pred domácimi fanúšikmi, dva dni po sebe, ja si nemôžem niečo takéto dovoliť. Navyše nezabúdajme na to, že Mercedes to víťazstvo potreboval ako sol, aby udržal svoje nádeje v samotnom šampionáte. Takže nech si hovorí, kto chce, čo chce. Tá ťarcha, ten najväčší tlak bol pod Lewisom Hamiltonom. A jeden úžasný príklad mi dal Rišo Gonda. My sme volali, samozrejme, každý ideme domov po diaľnici, voláme prvé pocity. Keď to opadne, do pol jednej sme si ešte písali a Rišo dal vynikajúci postreh. Pamätáte si Barcelonu 2016? Lewis Hamilton zle začal sezónu, strácal na Nika Rosberga a zrazu videl medzeru, išiel po nej za každú cenu, Niko zavrel dvere, kolízia. Doplatili na to obaja. Tu je ten zásadný rozdiel a myslím si, že to je ten problém, ktorý ty si naznačil v tom, že ideme teraz posudzovať kolíziu, alebo ideme posudzovať aj všetky tie konsekvencie. Lebo naozaj, ja dokážem pochopiť fanúšika, ktorý pozerá televíznu obrazovku a na konci vidí radujúceho sa Hamiltona, ktorý sa tam vytešuje, pritom jeho najväčší konkurent, ktorého odpálili, je v nemocnici. To vyzerá naozaj hrozne. Pozrime si ďalšie konsekvencie. Rozpočtový strop. Koľko bude stať oprava toho Red Bullu? Pohonu jednotku Honda, dajú ju vôbec do poriadku? Bude musieť nasadiť novú? Dostane ďalší trest, straty ďalších pozícií? Čiže tam sa to celé zišlo. Ja sa nečudujem Totovi Wolfovi, že bol vysmiatý úplne jak Joker. To boli najlepšie investované dva trestné body pre Lewisa Hamiltona v kariére, aj keď to bolo asi najkontroverznejšie víťazstvo a sám Bombero mi napísal, že to bol pre neho level Schumacher. Že to bola, pre neho to je taká prvá škvrna v kariére, že naozaj, podľa mňa sa Lewis Hamilton teraz dostal do tej kategórie pomaličky, ako bol Senna, ako bol Schumacher, ktorí vrážali do svojich rivalov a ešte sa tvárili úplne akože nevinne. Pretože Lewis Hamilton sa odmietol ospravedlniť, nevidí na to dôvod. Podľa neho bol Verstappen príliš agresívny. Ja bych práve byl s tým trochu opatrný, pretože ono vlastne, když řekneme ako Schumacher a Senna, tak vlastne Hamilton nemal úmysel. Tak, to je, ale spousta lidí si to myslí teda, popravde, proto ja som to chtěl jakoby vyloženě zdůraznit, to nebyl úmysel. Nebylo to tak, že byste si řekali, chci se střelit Maxe, trefím ho na zadní kolo. Ty auta tam jedou 300. Kdyby se trefili trošku nějak maličko jinak, tak v ten moment z toho mohly být opravdu velká nehoda, ještě mnohem větší, než jaká se stala teď, že naštěstí Max opravdu, že mu nic není, protože opravdu to je extrémně rychlá zatáčka a je tam malá ta uniková zóna. Vlastně v konečné fázi to dopadlo ještě relativně dobře. Teď myslím z pohledu toho, že opravdu tam nedošlo k nějakému většímu problému nebo nějakému jakoby zdravotnímu problému, což je zásadní. Takže nebyl tam určitě úmysl, nevěřím tomu, že by Hamilton byl tak velký blázen, určitě není, že by si říkal, tak teďka Max se sestřelím a budu doufat, že já pojedu dál. Tam ne, v těch rychlostech opravdu stačí málo, že si někde trošku dotknete, ty auta se od sebe okamžitě odstřelí a vy nekontrolujete tu situaci. Tam je opravdu to riziko toho, že oba nemuseli dojet a samozřejmě především to zdravotní riziko, protože v takhle velkých rychlostech tam nemůžete mít ten úmysl. Když se podíváte na to, když všichni tyhle ty ovlivňovátoři, když to tak řeknu, ty přesně ala Šumy, ala Sena, tak to bylo všechno momenty v extrémně pomalých zatáčkách, protože tam vy to kontrolujete. Vy to nějak tak jako se tam popasujete, potom ale to je to v pohodě. Ta Suzuka po štartě naprosto i... OK, tak tam možná tam jakoby jo. Ale jak to bylo zase na rovince, to zase taky se to líp kontroluje, než ale jakoby... zotrel ho jako tabulu, to bylo, no. To asi jo, ale vyloženě takový ty, kde vlastně vy to vyloženě plánujete a není to v tom afektu a je to vyloženě plánovaný, tak to vždycky děláte v pomalý zatáčce. Tady prostě se to sejde a konkrétně tahle ta situace Hamilton Verstappen byla spíš jenom důsledkem té situace, která vlastně se vytvořila na té rovince a tomu, že prostě až oba do toho šli na 105% a ani jeden nechtěl uhnout. Druhýkrát v sezóně se nám stala věc, ktorá totálne zahrala do kariet. Lewisovi Hamiltonovi prišla červená vlajka. Výťažil z toho v Imole druhé miesto, výťažil z toho napokon víťazstvo. Po skvelej jazde to žiadnym spôsobom nejdeme samozrejme rozporovať.
Andrew Shovlin z Mercedesu sa vyjadril, že keby neprišla červená vlajka, tak Hamilton by musel odstúpiť, lebo mal poškodený ráfik. Zároveň treba Mercedes ale pochváliť, že oni okamžite nestiahli Hamiltona do boxov, čakali, že čo sa udeje, tam by minimálne stratil pozícia, ak by neodstúpil, čiže čakali, vyčkávali, to bola chladná hlava, to treba takisto pripomenúť. Mňa fascinuje jedna vec a teraz fanúšikovia Hamiltona budú zúriť, ale odpáliš svojho konkurenta, počas červenej vlajky ti opravia monopost, potom máš tímovú réžiu a potom zdoláš Ferrari, ktoré bolo považované za priemerný monopost na túto veľkú cenu. A ja neviem, ale akože kde predávajú tú polievku so štvorlistkou? Lebo ja by som si ju fakt akože, ja by som si ju chcel dať, lebo opäť proste to vyšlo, zapadlo do seba celkom dokonale a mňa úplne fascinovala, to bola podľa mňa tá emócia, tá vlna, na ktorej sa Lewis vlastne viezol, že on vlastne po tých pretekoch, čo odpálil svojho konkurenta, dostal trest a začal prednášať o tom, že musíme mať ale rešpekt na trati voči sebe. Na druhej strane máš Verstappena, ktorý o 11. večer ho prepustili z nemocnice, vraj sa mu brutálne točila hlava, bolelo ho rameno, ale že inak je v poriadku. A on odkázal Lewisovi na sociálnej sieti, že sa mu to nepozdávalo. Bolo to podľa neho nešportové, ten spôsob, akým oslovoval daný triumf. Skončil rešpekt medzi týmito dvomi pilotmi, pretože bol veľmi vzácny. Treba povedať, že bolo to na veľmi vysokej úrovni. Nechcem použiť úplne slovo, ale vojnová sekera je vykopaná. Aké to bude mať podľa teba teraz čisto osobné konsekvencie medzi nimi dvomi? Tak mne to celkové prišlo, akože to je taková hrozně hezká pohádka, na kterou se moc pekne kouká, ale ve svý podstatě to tak úplně není. To jsou prostě momenty, kdy vy samozřejmě se snažíte tak jako, nechci říct úplně populisticky, ale spíše s ohledem na tu vaši konkurenci to hrát, takže teda jasně, dáme si ten respekt tohle, budeme se strašně respektovat, protože já očekávám od tebe, že ty vlastně budeš respektovat mě. To není tak, že já v první řadě ti vždycky uhnu a bude to ten gentleman agreement a vždycky to bude dobrý. To je zásadní. Ono se to tvoří spíš takové jako ta psychologická válka, která je strašně důležitá. A to vy tvoříte jako, že teda já ho strašně respektuju, on je strašně dobrý závodník. Ale vlastně tím vyvíjíte tlak na toho soupeře tím, aby on vlastně neudělal tu chybu a nenarazil do vás. Což samozřejmě a priori je něco, co nějakým způsobem ten soupeř ví a nechce být tak tvrdý na vás, protože že jo, přece jenom Hamiltonovo slovo je v tuhle chvíli nejsilnější ve Formuli 1. Když Hamilton řekne, no jo, on závodí špatně a tohle a měl by se mi omluvit, tak to bude znít zase úplně jinak. Takže je to spíš taková jakoby psychologická válka, kterou Hamilton velmi dobře umí. Myslím si, že oba dva si to dobře uvědomovali v těch médiích, se nějakým způsobem respektovali a na té trati si toho prostoru stejně nedali ani o centimetr míň, ani víc. Takže to pokračovalo pořád stejně dál. Teď samozřejmě se projevily ty takový ty čistokrevný, tvrdý emoce, to, co má prostě Max. A on to bude mít vždycky v sobě a vždycky okolo se bude nadávat a kopat, když se mu něco nebude líbit. A proto myslím si, že ten vztah nějakým způsobem, oni to uklidí. Oni ho musí uklidit. Minimálně tak jako veřejně, tak zase budou kamarádi, budou říkat, jak je to skvělý a že teda si budou dávat dál ten respekt. Tak si to myslíš? Myslím si, že jo. Myslím si, že veřejně to bude OK, ale na té trati to bude vlastně čím dál tím méně se zmenšovat ten prostor, co oni si dají. Myslím to si, se ještě dá? Si, právě jsem chtěl říct, že od dneška asi už tam nebude vůbec žádný, že fakt do sebe půjdou hodně natvrdo a myslím si, že se vrátí taková ta doba toho, kdy Max jezdil hop nebo trop. Fakt jakoby buď to všechno, anebo z toho byl kajak. Protože možná i Hamilton ho k tomu trošku chce dotlačit, mně přijde. Že Hamilton sám se vyburcoval, ale to je prostě to, co omíláme furt dokola a myslím si, že se to zase potvrdilo. Proč by měl Russell nahradit Hamiltona? Spekulovalo se nad tím na začátku sezóny a dneska se to zase potvrdilo. Bottasa. Závodní víkendu. No, Russell. Tak z počátku to bylo, že jo, aby vlastně Russell tam šel a byl tou novou hvězdou místo Hamiltona. Takže ano, že ukončí kariéru. Tady zase, přesně, tady máme zase potvrzený to, že prostě Wolf bude dělat maximum pro to, aby tam toho Hamiltona udržel, protože i při ráně, ze který si myslíte, že nemůže odjet ani jedno auto, nakonec Hamilton přijede, dostane penalizaci a stejně vyhraje. Musíme samozřejmě potvrdit zase ty jeho kvality, přesně jak si ještě ho říkal, ten závod byl naprosto skvělej a to, jak jel klobouk dolů předtím, to bylo absolutně famózní jízda. Ale
Uvidíme, já si myslím, že on v těch politických hrách je prostě velmi dobrý a psychologických hrách je prostě Hamilton strašně dobrý. A tohle navíc je jakoby strašně silný psychologický vítězství. Na tu psychiku je tohle něco, co může rozhodit Red Bull a zase strašně nakopnout. Hop, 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 niečo sa nám tu zasekalo. Ty si zase niekde v tramtári, ako ťa poznám. Slyšíme sa? Myšlienka, že to môže brutálne nakopnúť Mercedes a ublížiť Red Bull. Jo. Slyšíme sa jenom pro istotu. Všechno dobrý, perfektní. Môže to rozhodne nakopnúť Mercedes práve díky tomu, že to bolo vlastne na jejich domácí púde. Samozrejme, ten, kto je z toho fajtu, kdo přišel zklamaný nebo rozladěný, tak bude právě Red Bull. Ten kope kolem sebe, jsou naštvaný, teď vlastně jako berou to jako nějakou křivdu. Asi se jim nedá se úplně divit tomu, že to tak je, protože by samozřejmě chtěli mnohem větší trest minimálně z toho důsledku, kdy sakra Hamilton zase ten závod vyhrál, když dostal penalizaci. Takže to si myslím, že právě i z toho psychologického hlediska právě to se Mercedesu a Hamiltonovi opět strašně podepovedlo, protože to bylo opravdu klíčový a je klíčový ten výsledek, protože oni dokázali minimalizovat vlastně tu ztrátu, kterou nabrali na tratích, který seděli Red Bullu během jednoho závodu. A to je prostě taková, skoro bych řekl, až podpásovka, ale nechci to tak úplně posuzovat, protože tu nehodu jsme si rozebrali, ale jim to prostě vyšlo a teď přijdou tratě, na kterých zase paradoxně Mercedes bude silnější a přesně Štěvo, jak už si říkal, myslím si, že důležitou fází nebo důležitou částí z té nehody je to, že to auto bylo extrémně poničené. Byla to obrovská rána a 100% to nepřežila převodovka. Pravděpodobně to nepřežily ani žádný ty rekuperační systémy, ty baterky, to bylo orvaný jak samice, opravdu to vypadalo hrozně. A já, když jsem to pak viděl, jak jsem si říkal, Ježíši Kriste, tyho, chudák Max, protože ten bude týden, co možná 14 dnů bude pořádně jako bolavý. To fakt jako hrozná rana, fuj, úplně já, když jsem to viděl, měl husí kůži normálně úplně po celém těle, ten se tam kroutil za něj, protože to vypadalo ošklivě. Ale ta technika, v tuhle chvíli, když teda díky bohu můžeme pominout to zdraví, který je v pohodě, tak ta technika utrpěla a bude jim zase. Nejenom, že spolehlivost budeme řešit do konce roku, ale v tuhle chvíli jim budou chybět i komponenty. Takže ze všech ohledů, přesně jak už říkal, tohle je prostě takový jako Joker, který vytáhli z rukávu ten nejhorší a nejlepší moment. Šokujúci outcome, ako to vlastne celé vypálilo po sférach, ktoré naozaj to budú celé dobiehať. Veľa som rozprával o jazdeckom štýle Lewisa Hamiltona. Povedzme ale aj druhú stranu mince, Maxa Verstappena, pretože možno, ja neviem, či na rošte je pilot, s ktorým on nekolidoval v minulosti. Hoci druhým dýchom dodávam, že za posledný rok má Max Verstappen na svojom konte presne 0 trestných bodov. Bolo to spôsobené tým, že on bol v krajine nikoho, väčšinou si tam jazdil to tretie miesto, ale aj Lewis Hamilton posledných 7 rokov a zbieral tituly, kde boli jeho konkurenti, kde boli ostré súboje, koľko súbojov s Vettelom, s Rosbergom si pamätáme, zase toľko ich nemá na svojom konte. No a potom je tu zase vec, ktorá je spomínaná v rámci toho životopisu Maxa Verstappena. Zoberte si naozaj v minulosti. Nepochybne dospel, ale stále tu tie kolízie sa objavujú. Spomnite si na Singapur 2017, ten sandwich Ferrari. Po pretekoch Verstappen povedal, a dobre, že sme vypadli všetci traja. Nešlo mu o titul, nešlo mu o nič. V tom istom roku tuším Spa, to isté, takisto, squeeze do prvej zákruty. A opäť, čo tam robil, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže sú to veci, z ktorých by sa pilot jeho rangu mal poučiť? Ide to? Myslíš si, že upraví nejakým spôsobom svoj jazdický štýl, alebo bude ešte viac túžiť po pomste, po vendete, po odvete? Tak ve svý podstate je to strašne složitý to posoudie, pretože ono v tom autě nemá člověk ten prostor na to, aby se vlastně tak nějak jako zastavil v klidu, podíval se na ten jako na tu situaci v tom nadhledu a řekl si, sakra, mě to vlastně nestojí za to, aby my jsme spolu nabourali, tak já ho pustím, no a dojedu radši druhé, já třeba si zajedu ještě pro nejrychlejší kolo a vlastně minimalizuju to ztrátu a pořád budu vést o velký množství bodů. To by bylo krásný, že kdybychom tam měli těch 2 minutky se zamyslet. Takže když jedete 300 a máte zatočit a vedle sebe máte Hamiltona, do kterého bráníte na poslední chvíli, tak mně přijde, že tohle je věc, kterou Max tolik nemá. Hamilton ano,
musím říct. A to je samozřejmě, to jsou ty zkušenosti po těch letech, jako co on odzávodil a po těch titulech, co všechno získal. Ono vás to strašně vyškolí, že Max chce za každou cenu urvat aspoň ten jeden titul. Asi se nikdo tomu nedivíme. A zrovna teď má tu ideální příležitost. Akorát je to prostě ta vyspělost, taková ta vyzrálost v té situaci, protože ono dneska, a už je to posledních x let zpátky, myslím si třeba posledních 5, možná 10 let zpátky, ten titul nezískává ten nejtalentovanější a ten nejrychlejší. To nikdy tak nebylo za poslední roky. Vy musíte být rychlí, ale těch kluků rychlejch tam je opravdu hodně, ale pak už je to o tom autě. A když to auto je rychlý, tak je to super, ale vy musíte dojíždět. Ta sezóna je strašně dlouhá a tady podle mě, nechci říct v tuhle chvíli, že vlastně je to Maxova chyba, že ten šampionát nevede, ale teoreticky by do toho nemuseli tak agresivně. Já si myslím, že být to naopak, kdyby Hamilton vedl a byl v pozici Maxe, tak si to téměř troufám tvrdit a nechci ho samozřejmě nějak bránit, beru to spíš jakoby objektivně, tak si téměř troufám tvrdit, že by normálně stáhnul ten souboj, nechal Maxa jet a přemýšlel nad tím, co se stane dál v průběhu toho závodu, jestli ho dokáže předjet, anebo jestli prostě jenom dojede na tom druhém místě, protože pořád vede a bude mít lepší možnosti později. Takže dobre, ale přijde, že jsou ty zkušenosti ještě. Presne, presne, lebo opäť druhým dýchom musím dopovedať, spomeňme si na Hamiltona 2007-2008. Proste to bol totálny agresor. Keď chcete highlighty, spomínal som Verstappenové, naťuknite si 2011 Hamilton versus Massa. To bolo množstvo ťukancov, incidentov, hodín medzi nimi dvomi a potom zrazu prišla éra Mercedesu. Určite to bolo spôsobené aj silou samotného monopostu, že si to uvedomoval, že nemusí ísť po hlave do každého súboja a o to je táto sezóna podľa mňa intenzívnejšia. A ja si vôbec nemyslím, že by ten tlak bol na jednej či druhej strane výraznejší. Naozaj to je podľa mňa 50-50 a do konca roka to bude ešte poriadne husté. Dve ešte poznámky k tejto téme, k tomu samotnému trestu. Ja osobne, ja som to spomenul v štúdiu, že v Rakúsku sa nastavil, aj tuším predtým vo Francúzsku, taký divný meter, čo sa začali rozdávať tresty na každú stranu. A hovoril som o tom, že do 5. 6. veľkej ceny sme ani nevedeli, že máme komisárov a že to bolo super. A keď odliadnem všetky nemocnice a všetky okolnosti fanúšikov, tak vo svojej podstate to bol včera pretekársky incident. Tvrdý, vo vysokej rýchlosti, ale bol to incident a na konci dňa, keď sa odprostím od tých všetkých emócií, tak dokeľu my chceme vidieť tvrdé súboje. Nechceme vidieť, že pre Boha takéto ťažké nehody. Ale asi by sme nemali robiť z tých pilotov nejaké trasorítky, alebo že aby sa oni báli vôbec tých súbojov. Zároveň, ale už tu bol nastavený nejaký meter, niečo si naznačil, tých 10 sekúnd. Byť ty na mieste komisárov. Ja som v prenose vyslovil myšlienku, že vidím to na 10 sekúnd stop and go, alebo drive-thru penalty. Bol podľa teba ten 10-sekundový trest adekvátny? Vzhľadom na všetky okolnosti, tvár sa teraz, že nie si Jozef Král, že si Emanuele Piro a že si bol súčasťou tých štyroch komisárov Silverstone. So všetkými okolnostiami, so všetkými predchádzajúcimi podujatiami. Ja si myslím, že popravde s tým souhlasím. Akože myslím si, že ten trest byl adekvátní z jednoho prostého důvodu, protože oni tam jsou dvě takové pozice, které my musíme odlišit. A ta první je do zásadní, na kterou nesmíme zapomínat a je to něco, co nám takový nešvar se nám tady rozmohl v posledních několika závodech a to je to, že my začínáme hodně bránit jezdce na venkovní straně té zatáčky, v té venkovní stopě, což je věc, která se nikdy v životě nedělala. Ale dělá se to jenom kvůli tomu, aby vlastně Formule 1 aby se tam předjíždělo, protože dneska přesně jezdí se tak vedle sebe, se to tak hezky vykružuje, ono to vypadá skvěle, ty závody, že teda konečně se bojuje kolo na kolo. A vlastně chudák Norris na to doplatil, kdy se ani Pérez nedotknul v Rakousku. Přesně. Takže v ten moment jsme si vytvořili takový divný precedens, protože dřív to bylo a nikdo to neřešil. Prostě byli jste na vnitřku, dali jste si kolo na kolo, boom, ten šel ven, tak šel ven. No, tak prostě ten se na vnitřku má právo. That's to racing. Tak bylo. A to, přesně tak. A to mi přijde, že by se mělo ctít pořád nadále, stále dál to, co se říká, nenechal tam druhýmu jezdci místo. Mi přijde už takový, jako že pojďme teda jezdit jako v rukavičkách a objíždět se. A s pravítkom ještě budeme premeriávat, no. To se mi nelíbí, jako dlouhodobě se ctilo opravdu to, že ten, kdo je na vnitřku, tak je na vnitřku. Pokud neudělá nějakou hloupost, že tam přiletí 20 metrů, probrzdí a trefí vás a vystřelí vás,
tak je to samozrejme špatne. Ale pokud sa závodí, tak... No. Alebo Grožan z PA 2012, kde zobral zo sebou troch, štyroch. To je jasný, proste tam nie je čo riešiť, nevraviac o tom, akým spôsobom on zasiehol do boja o titul. Spýtajte sa Fernanda Alonza. Ale dobre, to už je minulosť. Přesně tak, to je jako to určitě ne, ale ve chvíli, kdy ty auta prostě jedou kolo a kolo, přijíždě do té zatáčky, pak se to tam nějak posouvá, protože ono vždycky je tam najíždějte kolo a kolo. A teď se taky můžeme říct, že Hamilton byl opravdu vedle Verstappena v určitém moment, potom odjel doleva, aby si nadjel do zatáčky a zatočili. A tam samozřejmě, ale je to o tom, že ta zatáčka nedává ten prostor tomu, Hamilton by ji nezatočil. Kdyby jel stejně rychle jako Verstappen, tak to nezatočí. Měl moc ostrý ten úhel, musel víc zabrzdit logicky. Kdežto Verstappen si to nadjel víc zvenku, mohl být rychlejší a tak dále. Tam už je ta souhra těch okolností. Ale vlastně tyhle ty... On byl na tom vnitřku, teda jak to zkrátím. To je jedna věc. Tam už jakoby by k tomu trošičku přihlížel. A pak samozřejmě záleží, kde je ten kontakt. Protože když ten kontakt je na kola, Max by šel ven, nedal bych vůbec žádnou penalizaci. Když už je to na bok, tak samozřejmě na tu bočnici, dejme tomu, takhle, tím předním kolem už je to hraniční a už se to těžko posuzuje. Ale to, že vlastně ten se stahoval a vlastně Max, přesně, to je ten záběr. To máš z archivu. Louis versus Red Bulli, no. No a takže tam vlastně došlo k tomu kontaktu na to zadní kolo, to už je opravdu hraniční, tam se ten trest musí dávat. Ale těch 10 sekund mi přijde, že není špatný. Problém je, že samozřejmě my se podíváme na to, no jo, když dostane Hamilton 10 sekund, tak to nic neznamená. Jenomže vemte si, že byste dali 10 sekund autu, který jede na 6. místě, tak je okamžik je na 16. To znamená, že ta váha těch vlastně trestů by měla být tak nějak stejná pro všechny. Nemůžeme si říct, že teda jako, že Mercedes je rychlejší a je rychlejší než zbytek světa, tak musí dostávat dvakrát větší trest. Je to strašně taková jakoby tenkej led, to neříkám, ale z toho důvodu mi přijde, že těch 10 sekund, a myslím si, ještě do poloviny závodu by téměř nikdo nenadával. Mm. Ale díky tomu, že přesně jsme dojeli až do té pozice, že Hamilton to zase dokázal a mohl si opravit to auto při té červené vlajce, tak pak samozřejmě je to jiný. Kdyby nebyla červená vlajka, nebo kdyby se nesmělo opravovat, Hamilton by dostal 10 sekund, startoval by poslední, dojel by 16. Tak by se nad tím vůbec nikdo nepozastavoval. Takže tohle je podle mě takový ten moment, který se musíme nějak tak zhodnotit a proto já říkám ano, za mě těch 10 sekund bylo opravdu adekvátních, nesouhlasím s tou červenou vlajkou. Mm-hmm. Ale zase treba povedať, že bariéra bola poškodená, vznikol tam ještě jeden problém technického rangu, já že Marš... Souhlasím s červenou, že přerušili závod, to jo, ale že se opravuje při červení. Ano, prepač. Tam vlastně traťoví maršali si netrúfali odpratať Red Bull, lebo si neboli istí, či nie je pod prúdom. Preto tam vlastne prišli tí dva inžinieri z garáže Red Bullu a už tam ďobali do počítačov. Dobre, to bola záležitosť pilotov, ale teraz poďme na podľa mňa úplne reálnu vojnu. To je telenovela s dvomi, no s tromi hlavnými postavami. A začnem, musím to odľahčiť. Čo bolo v... No, že čo bolo v tom maili? Čo toto Wolf posielal Michaelovi Messimu? Lebo ja viem, ja to mám, takže ja ti to o chvíľu ukážem. Ja si myslím, že tam byl ten rozbor tej situácie, kde oni opravdu byli v tom nájezdu vedle sebe. Mm-hmm, áno, áno, toto je ono, toto je ono. To je ono. To je ono. Tak to sedí, ne? To sedí. Tak to bolo, presne tak to bolo. Dobre, srandy bokom. Pepa, úplne vážne. Mne skoro odstrelilo dekel až do Gabčíkova. To, čo má znamenať? To, čo má znamenať, aby šéf tímu vo verejnej komunikácii odkazoval riaditeľovi pretekov, že som ti poslal e-mail a pozri si to? Tak toto je podľa mňa hrubé zrno. Ja si myslím, že zásadní najväčší problém, ktorý my tady tvoříme, je tá telenovela, ktorá sa deje. A to si myslím, že a ne, že bychom ji tvořili my, ale tvoří FOM a celkově jakoby ta režie těch závodů Formule 1. Protože tohle nikdy nebylo veřejný. To se normálně celou dobu děje a funguje to takhle. Ta komunikace tam opravdu je a oni samozřejmě politicky tlačí všichni navzájem a chodí na kafíčka, chodí na obědy a tohle, snaží se tam nějakým způsobem si vydobít tu pozici. Takže to je věc, která se děje úplně normálně. Problém je, že FOM a celkově ta režie nám vyzobává ty momenty a tvoří z toho prostě tu telenovelu, jak říkám. Najednou nám vytvořili příběh, který vypadá, Bůh ví, jak je strašný, nebo co se to má dít. Já si myslím, že tohle jsou věci, které by měly zůstat veřejný.
neveřejný, takhle. Protože ve chvíli, kdy vytrhneme tu věc z toho kontextu, tak začneme spekulovat nad tím, co všechno se stalo. OK, okoření nám to ten příběh, ale je to hrozně těžký to posoudit. Protože věřím tomu, že oni udělali prostě analýzu, udělali nějaký rozbor, napsali tam bodově, co se stalo, podívej se na to, co jsem ti poslal, takhle to vidíme my, chceme takovýhle trest, nechceme, souhlasíme, nesouhlasíme, dali jsme ti tam historický ty nehody, protože oni jedou, tam to jsou jak fretky. Oni okamžitě to vidí, udělají z toho rozbor a pošlou vám 40 stran e-mailu během třeba 6 minut. Na to čumíte a vůbec nevíte, co vám poslali, protože tam je všechno napsané, všechno do detailu rozebrané. A to je prostě formule jedna. Ta politika tam funguje, jde o spoustu peněz a ty lidi se na to zaměří. Ale jak říkám, přijde mi trochu nefér, že opravdu vzali Wolfa a vzali tohle. Mě by zajímalo, co tam třeba křičel na něj Horner. Co se tam stalo? Asi Horner tolik moc nekřičí, protože on to málo kdy řeší, tyhle ty věci. Ale dejme tomu někdo z toho týmu z Red Bullu, oni určitě to reportovali, okamžitě nadává, jak chtějí pro něj větší tresty a bůh ví co, diskvalifikaci ze závodu. Ale to je normální, nakonec vytáhli opravdu jenom Mercedes a dělá se ta kauza na Mercedesu. Což je Počkej. Jonathan Whitley z Red Bullu sa prihovoril, Ron Meadows z Mercedesu, Horner, tento hral na City, ten išiel tak po tej emotívnej vlne, chápem, a dali tam, vystrihli tam toho Wolfa. Mimochodom, čo som čítal od novinárov priamo z okruhu, tak počas tej červenej vlajky, že toto Wolf tam behal po pitlane ako zúrivý bík. Že on nevedel, že čo robiť, rýchlo sa snažil riešiť a že oni mu povolili vlastne ešte prísť ku komisárom, vysvetľovať. Prepáč, ale toto nie je v poriadku. Akože zvolajme súdne pojednávanie, ale zavolajme obidve strany, ale toto nie je v poriadku. Ako takýmto spôsobom ovplyvňovať. A nebyli akože tam? Tam jde o to, že my nemáme, jakoby, já si myslím, že tam někdo musel být z Red Bullu. Pokud tam byl Wolf, tak si myslím, že tam někdo z Red Bullu byl. Nebo minimálně ta komunikace probíhala. Ale proč tam mají být? Proč tam mají být? Veď čtyria komisáři mají data, mají kamery, k dispozici, nech rozhodnu. Oni jich moc nemají. Ono to tak vypadá. Oni mají kamery, nemají data z toho auta, nemají jakoby spoustu věcí, které opravdu se tam dají doložit. A to je podle mě, samozřejmě, kdykoliv, na jakýchkoliv závodech, když se to vemu jakoby upřímně, když se stane jakákoliv nehoda, tak okamžitě, první, co dělá ten jezdec, když může, tak okamžitě reportuje, křičí tomu inženýrovi a rovnou nejlépe na šéfa týmu nebo na nějakého vyloženě stratega, ať okamžitě tam jde. Jakýkoliv, my máme taky speciální vysílačky přímo na věž, přímo komunikovat s těma jakoby official lidma. Ale to je k ničemu, tam opravdu musíte okamžitě vystřelit, běžíte na tu věž a hádáte se. Když dostanete penalizaci, to znamená, když ji dostanete, jakože dali vám 10 sekund, tak tam okamžitě běžíte, rozporovat to, proč jste dostali 10 sekund. To je úplně normální, protože zase, to je politická věc, která se řeší z toho pohledu, aby vlastně ani ne třeba k tomu konkrétnímu trestu. Samozřejmě, než je ten trest, tak vy už tam musíte být, abyste se hádali, ano, že ho nechcete. To je první věc. Druhá věc, když už dostanete ten trest, tak vy tam musíte být znova. Kvůli tomu, že musíte nadávat, že ten trest je příliš tvrdý, příliš jakoby velký. A v ten moment, když tam jste, tak vlastně vy neděláte to, že aby vám ten trest odebrali. To víte, že ve chvíli, kdy dostanete 10 sekund, tak prostě dostanete 10 sekund. Ale jde o to, že vy si děláte půdu na příští závody, připravujete se, protože potom, když byste měli dostat ten další trest, tak už Michael Massi bude říkat, ježiš ty vole, teď já jim dám ten trest, oni zase tady budou, zase je budou nadávat, zase je budou všude propírat v těch médiích a zase vytváříte ten tlak. Ono to je takový, jak pokrvi, prostě hrajete karty, který máte v ruce, ale děláte všechno okolo, abyste ovlivnili tu hru. Vůbec ne těma svýma vlastníma kartama, to jsou ty auta, které se honí dokola, ale ovlivňujete všechno to okolo, ten cirkus. A to je jedna z těch nejdůležitějších věcí, proto se právě tyhle ty momenty dělají. Takže buď to by se muselo striktně nařídit, ano, stane se incident, pozveme si oba dva, budeme se s nima bavit, budeme to vyšetřovat 3 hodiny a výsledek dáme po závodě, anebo by mohli říct, dobře, s nikým to nebudeme komunikovat a to pravidlo bude, že do 2 minut vydáme prostě prohlášení, jaké je trest. Pozri. Za mě by bylo lepší. Ja som možno príliš naivný človek, ale v tomto by som očakával vysokú mieru transparentnosti a oceňujem Michaela Messiho, ktorý odbil Tota Wolfa vetou, že on svoje maily nekontroluje počas veľkej ceny. Zhodou okolností mal tam čo na riešenie, viac ako dosť. A teraz, dobre, pozriem sa na to z inej strany. Nemyslím si, že Toto Wolf, Mercedes a Hamilton si včera zhodou okolností získali nejako veľa fanúšikov.
zober si, že podľa mňa na bežného človeka, ako to pôsobilo. Poslal som ti mail a čo s číslom účtu, s IBANom, s úplatkom, že už žijeme v tak divnej dobe, že toto mi prišlo, ale úplne totálne cez čiaru od človeka, ktorý je vedúcou tvárou veľkej korporácie. Takže toto mi neprišlo akože v rámci show, super, pobavili sme sa, bude z toho ešte veľká séria memečiek, ale... Práve, to je ten problém. Ale ja si myslím, že to práve není ani o Wolfovi, to není jakoby o té situaci, to on ani neovlivní, myslím si. To je prostě jenom komunikace interní, která probíhá prostě Wolf, Messi, aby to nebyl fotbalista, ale vyloženě jakoby napřímo, kde to nepřijde, že takovýhle věci by měly být jakoby pro tu veřejnost, protože přesně, udělají se z toho memečka, působí to špatně, nemá to tu váhu. Vlastně je tam vidět ta politika, která se zatím skrývá, která tam vždycky byla, ale už je to takový, že už moc koukáme tak jako i pod tu sukni a měli by se víc tvářit, prostě je to tak, my jsme to takhle rozhodli a tečka. To je podle mě to, jak by se to aspoň mělo tvářit, teda za mě, když už to tak není. Mm-hmm. Dobre, uzavret i tento, koľko skoro, 45 minut jsme dali len o tom... Polovica veľkej ceny za nami, 1,5 šprintových pretekov. Čo hovoríš na ten šprint, len tak by the way? Tak myslím si, že to docela jako tak zaniklo v těch okolnostech všech. Mm-hmm. Ale já si myslím, že takový neurazí, nenatkne. Myslím si, že to spíš je nedomyšlená věc, nedotažená, která prostě... myslím si, že má špatný načasování. Teď nemyslím to jakoby v rámci té sezóny, ale celkově ten sprintový závod by podle mě, nebo respektive spíš ta kvalifikace by měla být v sobotu. Jeden trénink extra mezi kvalifikací sprintovým závodem mi přijde taky hloupost. Ten timing toho, já zatím prostě cítím strašně moc tu komerční snahu z toho vydupat ty peníze. Presně, to presně, je prostě, strašně. Když děláte něco pro prachy, tak to nikdy nefunguje. A to je to. A ľudia to nezoberú, lebo tomu celkom neveria. A ja som spomenul v štúdiu ten príklad, že Ross Brown teraz čelil otázke, že no od šéfov, že potrebujeme mať 25 veľkých cien do roka. A Ross im na to mystifikujem teraz, len sa snažím navodiť tú debatu, ktorá možno nastáva, že OK, 25, ale to bude ťažké pre inžinierov, mechanikov a pre všetkých, tak budeme mať iba dvojdňový víkend. A šéf obchodného oddelenia, že halo, Ross, jak dvojdňový, však a na čo my zarobíme, jak zvýšime ceny televíznych práv, ceny lístkov, ako zvýšime. Víkend bude trojdňový a ty teraz vymyslí, ako z toho urobíš zaujímavé podujatie. A teraz rozmýšľa, že dobre, tak kvalifikácia dobre zostane, tak urobíme otočený grid. To bude super, takéto preteky. A oni hovoria, že wow, OK, prichádza Mercedes, právo veta, nič také nebude. Keby sa to inak schvaľovalo tento rok, tak by to bolo úplne inak, ale OK. Keď sme chceli urobiť show, pre mňa tento F1 šprint sobotný je premrhaná šanca. Presne si povedal, nebolo to zlé, ale akože prídem ešte k ďalšej... Alonza, tak sa nestane nic? A Perezových hodín, a inak nič. No, jasne, tak ten sa do nich dostal sám a vlastne tak. Jenom jeden start a finito, konec. A to znamená, že nakoniec skončil tento mačkopes, tento paškvil, ktorý vytvorili, ktorý... Musia všetci forsírovať, že to je super, lebo mediálna masáž a samozrejme piloti to dostali príkazom. Takže teraz nám to ponúkli a v skutočnosti sa ten šprint spolieha iba na náhodu a počasie možno, alebo niekto netrafí setup. Čo mne na tom najviac úplne vadí je skutočnosť, že ono to ovplyvňuje nedelné preteky, aj keď sme to nevideli teraz úplne v tej reálnej podobe, ale v kvalifikácii sa ti zoradia tí monoposty od najrýchlejších po najpomalší na 80%. A v tom šprinte na ďalších 15% sa ti ešte zoradia podľa pretekového tempa. A potom až v nedeľu ide štartovať. No a to nehovorím o tom venci. Ten venec, ak tam bol, jak taký kôň, zostane trčal. No, to sa mi nepáčilo. Ale dobre, sú fanúšikovia, ktorým sa to páčilo. Uvidíme Monze. A to sa mi líbilo. Víš, proč sa dával tak veľký ten venec? Aby zakryl sponzorov? Aby práve odkryl. Ja odkryl, prepáč, ja, že kedysi. Áno, áno. Přesně, protože když máš ten malej, tak on je přímo v té výšce áno, těch sponzorů. Vlastně. Proto oni dali ten obrovitánskej, který vypadal strašně, ale právě aby ta hruď vlastně zůstala odkrytá, vypadalo to hrozně. A on vyzeral strašně lacno ještě pri tom. Taký, tři listy tak. Taký výpredajový. A bolo vtipné, inak,
a reportér odovzdáva venec, tu si ho nasad na hlavu, tu máš ty kôň. A dobre bolo, ak Hamilton len tak pozerala, že to ani neskúšaj. Strašný, jakože fakt je to škoda, hlavně je tam cítit ta snaha, jak oni chtějí prostě to nacpat na ten pátek, aby tam aspoň v ten pátek si něco dělo, tím pádem, aby na pátek prodali víc lísků, no úplně špatně. Zvýšit sledovanost televíznu. Vůbec mi to nelíbilo. Je to také na sílu. Ten efekt je malej, špatný, nevytěžili z toho, co mohli a zase to takovej ten a la Formule 1 rozhodnutí, úplně nesmyslný. Charles Leclerc. Víťaz aj fanúšikovského hlasovania o jazdca pretekov, šokantná záležitosť. Vyťažil z tej kolízie, ocitol sa z čistá jasná na prvej priečke, 50 kôl si ju dokázal držať, polovicu pretekov držal bezpečne za sebou Lewisa Hamiltona na stredne tvrdých pneumatikách. Hovoríme stále o tom istom Leclercovi a tom istom Ferrari, ktoré pred mesiacom na Paul Ricard dostali celé jedno kolo. To čo bolo? Ako sa toto mohlo stať? Já si myslím, že to je ta houpačka. To je prostě něco, co vidíme u ostatních týmů. Prostě Ferrari v tuhle chvíli, bohužel, teda rve mi to srdce, nedá se říct, že by byli top tým. Oni nejsou top tým, nemají tu konzistenci na těch tratích. Prostě jsou tratě, kde jsou extrémně pomalí, pak jsou tratě, kde jsou tak nějak ten průměr a tratě, které jim prostě vyhovují. A je to prostě nahoru dolů. A je to vidět, že vlastně není to tak, že by třeba jeden jezdec byl rychlej, druhý pomalej. Ale vyloženě vidět, jak ta dvojice, Sainz s Leclerkem, tam prostě putujou po tom startovním roštu. Chvíli tam jsou, chvíli tam nejsou. A tohle je svým způsobem ten největší problém, protože ty dílčí výsledky, díky bohu za ně, že tam aspoň Ferrari je, tak jsou fajn, ale prostě to nedělává s tím top týmem. To je něco, co byl Red Bull vlastně v těch předchozích letech, kdy oni prostě tam lítali, jsem tam i dokonce nějaký ten závod vyhráli, ale nedokázali to je opravdu každou tu velkou cenu. A to je to největší umění, který prostě je i to nejdražší a nejsložitější, dostat se tam. To, co předvedl Charles včera, nebo při tom závodě, bylo absolutně, absolutně super. To klobouk dolů. Myslím si, že zase, a trochu mě to přišlo, že to bylo cítit i v těch vysílačkách, že mu to zase Ferrari zkazili. Prostě oni mohli ten závod vyhrát. Akorát, nevím, kde zase to nabrali, se dostali sami pod vlastní tlak. Oni, kdyby ho nechali na začátku, mu natáhli ten začínající stint o dalších 5 kol, myslím si. 5 kol jim stačilo. Tak by ke konci toho závodu měl obrovskou výhodu proti Hamiltonovi. Jemu nefungovaly prostě ty tvrdé gumy a dobré, že to... Věděli. My sme to s Rišom, my sme to na tom lifetimingu sledujeme odstup medzi Leclercom a Bottasom a ten Bottas ho nesťahoval. On bol stále, ne? Však vieme, kde Leclerc, za akým náskokom sa vrátil na trať, čiže áno, myslím si, že v Maranele to už teraz vedia a asi nečakali, že tá tvrdá sada im až takýmto významným spôsobom nesadne. Pripomeňme ale ešte, že pripomeňme tie výpadky motora, ktoré mal, tie katy. Skús nám to ešte ty popísať z toho jazdeckého pohľadu, lebo samozrejme voľným okom to nebolo vidieť, nejakú desatingu sem tam sme videli. Čo to je? To je relativně málo, tam v podstatě, to jsou ty misfires, se tomu říká v angličtině, nebo ten cut, je to, že vlastně vynechává jedna z těch svíček, to zapalování, že vlastně vy cítíte, že to auto tak jako, to není něco, že byste jeli, jedete a najednou by to udělal a zase byste se rozjeli. Je to takový, to jako střílí do výfuku, vlastně to, co slyšíme, nebo dřív to tak bývalo, když se rozjížděly třeba motorky, nebo tak, vlastně ty starší, tak fakt, jak to tak postřelovalo vlastně ta motorka, tak to přesně jak ta svíčka jakoby vynechá to zapalování, nespálí to vlastně v ten jeden moment to palivo v tom válci a dostane tam dvakrát tak velkou dávku a pak to vystřelí skrz ten výfuk a schoří to vlastně až tom výfukovým potrubí ty rány. Tak tohle jsou ty katy, kde vlastně z těch svíček vám nějaká vynechá v tom zapalování. A bylo vidět, že asi to byla softwarová chyba, že to nebylo vyloženě nějaká chyba konkrétně někde v té kabeláži nebo nějaká jakoby elektronická, ale čistě přenastavili. Oni to pořád přenastavovali, ladili to. A pak už to bylo pravděpodobně dobrý. Ta ztráta záleží, kolik těch misfireů za to kolo máte. Jestli jich máte, dejme tomu 20, tak to bude třeba desetinka dvě. Záleží samozřejmě, jestli vynechává jenom jedna, nebo jestli to jsou kombinace nějaký. Ale není to zas až tak jakoby zásadní věc, která by vás zpomalila o sekundu. Samozřejmě problém je, když to pak lehne úplně a nejde vám třeba jedna strana, tak jedete, ten čtyřválec není úplně hit paráda. To znamená, že jakoby z tohohle pohledu pak je to složitý, ale tady to vynechávalo sem tam
špatný je, že vlastně přesně jak Leclerc dostal tu informaci, že nesmí přeřadit v tom, protože ono všechno je to propojené, ta elektronika ve chvíli, kdy opravdu vy byste trefili přesně to přeřazení, tak to nemusí dořadit ta převodovka, ten rychlostní stupeň, může to jít, jak se říká, dock to dock, to je to kolečko na kolečko v té převodovce a tam může vzniknout mnohem větší problém, že se opravdu ty kolečka olámou, okopou a pak musíte měnit třeba převodovku na další závody, což nechcete. Takže já doufám, že z toho nebyl ještě nějaký další problém, na který se přidáš po závodě. Ten teďka tým může rozebrat tu převodovku, protože si myslím, že mám takový tušení, že kluci italský to tlačili, aby opravdu to zkusili dojet do cíle i za cenu toho, že by tam to poškození bylo, protože doufali v to, že by mohli vyhrát. Takže mám takové jako divné tušení, aby náhodou na další závod tam Leclerc nemusel něco měnit. Trošku viac, priznám sa, čakal som od McLarenom, ani to neviem presne zadefinovať. Ricciardo udržal piatú priečku, väčšinou sa opäť bránil, Carlos Sainz ho nevedel predbehnúť, aj keď takisto veľmi solidný výkon. A Lando Norris bol opäť v krajine nikoho a skončil 25 sekúnd za Leclercom. Hovorím o bitke o tretie miesto v pohári konštruktérov medzi Ferrari a McLarenom. A Lando Norris tak najprv ti ho prepadli, tam vidli boys na futbale, otrasený, nespal, akože hrozná situácia. Super, klobučík dole, fakt hrozné. A potom pitstop, zbabraný pitstop a Lando sám povedal, že strašne ho štve, že nedostal šancu rozdať si to s Bottasom o tú tretiu priečku, lebo tým pádom bol mimo hry. Tu asi nemôžeme nič hovoriť, len proste smola a opäť McLarene tie pitstopy, no. Ty pitstopy jsou zvláštní, že tam opravdu dělají tolik chyb, na to by se měli asi rozhodně zaměřit. Jako je pravda, že jsem byl taky trošku takový jakoby zklamaný z toho, že McLaren neměl tu rychlost. Na druhou stranu, když se na to podíváme, tak jediným takovým výjimečným autem, který jsem tam nějakým způsobem tak jakoby ocitlo, tak je Leclerc, protože ve své podstatě nějak tak víme, že Red Bull má tu rychlost a víme, že Mercedes taky rychlost má. Bottas, pokud by Lando neměl problém při tom pitstopu. Pravděpodobně, můžeme spekulovat samozřejmě, by ho udržel za sebou. A tím by vlastně dokázal Bota se nějakým způsobem odslonit a nakonec možná získat zase pódium. To znamená, že vlastně to nějak tak teď vypadá hůř, než to vlastně v reálu je, že si myslím, že to tempo nebylo špatný, jenom jim to prostě rozhodilo, nabouralo celý ten závod a v ten moment ono to je i tak jako, řeknu, psychologický. Když budete jezdit, nebo budete sebe rychlejší, budete super rychlý auto, ale skončíte v kvalifikaci pátý, tak na tom pátém místě tak nějak pojedete a budete s tím mít velký problém. Ale když budete ten outsider a v kvalifikaci skončíte na druhém místě, tak i to druhé místo vás to nějak namotivuje. A ve chvíli, kdy jedete s těma rychlejma autama, ono vás to prostě táhne dopředu. Což je strašně zajímavý a tady si myslím, že právě se stalo takový ten pravý opak toho, že prostě Lando spadnul zbytečně dozadu, rozhodilo jim to celkově tu rytmiku toho závodu a už z toho nedokázal vytěžit to, co asi chtěl. Ale čtvrtý místo není vůbec špatný. Byl jsem překvapený z Ricciarda, kde se to dá říct, že to asi bylo milý překvapení, ale stejně dostal strašný obklad. On dostal kolik 20 sekund od Landa Norrise. Nějaká velká ztráta to byla. Ano, no 14 nakonec. No 14, ale to je ještě to zvolnění s tím špatným pitstopem. Ne, tam byl hlavně u Landa špatný pitstop, takže by to bylo fakt 20 sekund, takže to je asi Ricciardo nebude úplně happy. Mimo vodou jsme mali v skutku zaujímavé jména, prebehnem to velmi rýchlo. Pierre Gasly mal tam problémy, dostal defekt. Bublina Georgea Russella splasla, aj keď teda bol v prvej desiatke v sobotu, ale mal tam ten incident so Saincom. Giovinazzi 13, Latifi 14 a Raikkonen. Ďalší incident, ďalší zbytočný ťukanec na samom chvoste oba Haasy. A ešte sú tu mená, ku ktorým sa chcem a musím dostať. Bodované 7. miesto opäť nenápadne, ale výborne, agresívne. Alonso veľmi nenápadne opäť Stroll. Musím povedať, že ten chalan ide, myslím si, že na štandard. 9. je Esteban Ocon na Alpine s novým šasi a bodík dokázal uchmatnúť Yuki Tsunoda. Pre mňa normálne ma až striaslo, keď som to videl. Neviem, či si videl tie obrázky, tie videá, ako Sebastian Vettel robil smetiara. Ako upratoval. To som vedel. Silverstone, ako po pretekoch mal tam urobil tam hodiny v úvode, čiže ďalšie nevydarené preteky. A v krajine Lewisa Hamiltona, v krajine anglických chuligánov,
išiel tým pozitívnym vzorom. Obdivuhodná vec, keď už naozaj spoluobčania sa nevedia chovať, že a mne to príde celé také strašne smutné. Také... Mm-hmm. A normálne, že neviem, že... No, že? Úplne, ja sa tak na to koukal, som si říkal, tyjo. Fakt, ako mne to vyloženie, ako prišlo by ho, ako by líto vlastne, ako som si tak říkal, proč vlastne sa na to nevyprdne, když on je takovej, akoby, fakt, akoby, a to on to nedelá to populisticky, na rozdíl od iných pilotů. Áno, on tam nebola fotografou, jednoznačne, no, áno. On tam fakt jde, akoby sám, dělá spoustu takových věcí, alternativních, jiných, a nechce to nikde prezentovat, on opravdu jde z toho vlastního přesvědčení a pak ten závod, zase říkal, ježiši Kriste, zase. A úplně sám se tam roztočil, úplně jsem říkal, sakra, a to tam jel krásně, vlastně byl v té době, myslím si, na 7. místě, nebo osmička, jak se tam pohyboval jako top ten, to bylo boj, a vypadalo to fakt dobře, pak se najednou dostal do těch hodin, říkal, sakra, a pak přesně jsem viděl tu fotku, jak sbírá ještě to smetí. Úplně, úplně, je fakt jako těžký, no, těžký. No, no dobré. Jako, neviem. Ale viem to prebiť. Viem to ešte prebiť dvomi menami. A toto bude strašne tvrdo znieť. Valtteri Bottas ukázal svoju absolútnu ničotnosť počas tohto súťažného víkendu. V podstate nevyšiel mu žiaden poriadny štart ani v šprinte. Bolo zaujímavé sledovať, že Mercedes proste išiel všetko. Oni sú dotlačení k múru, zariskovali, dali mu mäkké gumy na ten sobotný šprint. Bottas nič, úplne stratený. Nič nepredviedol ani v prvých zákrutách, ani po zvyšku. V pretekoch tímová režia, nefungovalo mu pitie, navyše úplne odovzdaný v cieli, nič, nič. Napriek tomu má pódium. Práve, a vadí to. No. Práve na tom, akože mi přijde, že když sa na to podíváme, tak sice neměl rychlost, ale neudělal hodiny ako Perez, brali nejvíc bodů. Myslím si, že je vlastně jako OK, krouží. Ale skončil tretí, skončil za Leclercom a skončil za Hamiltonom, ktorý mal 10-sekundový trest. Chápeš, no veď to je... No je strašný, no. Chápu. OK, dobre, chápu. Dobre, pochopil akorát si, odkaz prostě, bol doručený. Akorát prostě to přijde, že samozřejmě, my na to pořád koukáme tak, že vlastně bychom chtěli mít každýho mistra světa. Prostě od každého z těch pilotů očekáváme, že bude jakoby extrémně rychle a možná nejrychlejší, vlastně všechny nějak tak subjektivně jakoby se snažíme že tlačit vpřed logicky. Ale co by se stalo, kdyby tam ten Russell byl? Vyhrál by ten Hamilton? No, ale toto je na tom kúzelné. Podľa mňa celá fanúšikovská obec túži potom. On to totiž ukázal Leclerc pred 2 rokmi. Druhé preteky v Bahrajne. Ako dostal tímovú režiu, nesmieš predbehnúť Sebastiana a bum, o 2 zákruty to tam pustil, ušiel a skoro vyhral preteky, mal potom technické problémy. A toto ľudia túžia, nehovorím, že všetci samozrejme, no, ale že je to ten príbeh. A potom tam vidíš toho smutného wingmana Valteriera, ktorý, on bol úplne bez záujmu. Vieš, že v tom Francúzsku aspoň si zaminžoval tam do vysielačky, aspoň niečo, ale tu už bolo akože zmierený so osudom úplne, že ako robte si so mnou, čo chcete, napriek tomu mám 3. miesto. Akože zvláštne, otočme list, Sergio Pérez, kámo. Toto je veľmi vážna téma, pretože keď Sergio Pérez po pretekoch povie, že nerozumie pneumatikám, že si s nimi nepotýkal celý víkend, keď predbiehať nevedel, OK, bola tam tá situácia, uviazol, ale sobota takisto úplne, že smiešná chyba. Toto vôbec nevyzerá dobre. A spomeňme si na Kviata, Gaslyho, Albona. Ten tlak sa začína zvyšovať. To vôbec nie je komfortná pozícia. No, Pepovi normálne aj vypadol signál. Normálne stratil slova. Počujeme sa? Áno. Ja ťa slyším. Takže poď, ešte raz celou vetou. Druhý kolo. Teď jsem ztratil z toho niť, ale co jsem chtěl říct, že v zásadě myslím si, že to hodně cítí Red Bull. A vlastně nějak tak jakoby se toho snaží využít tím, že začali, a bylo to vidět na doktorovi Markovi, jak Helmut Marko střílí do Mercedesu s tím, že no musíme si tady jako koukat na George Russella, jakože my jsme po něm jako taky, jako ty jeho výkony, to je bomba, možná bychom po něm taky šáhli.
Ale přijde mi, že to je jeden z takových těch zase těch politických důvodů rozehrát tu hru. V podstatě kvůli tomu, aby oni opravdu toho Russella dali do Mercedesu. Protože Red Bull by to vlastně svým způsobem mně přijde, že by chtěl. Protože to je to, co já taky říkám několikrát dokola, je to téměř fakt, že by to udělalo problém. Nedovedu si představit, že by to někdo dokázal nějakým způsobem odbalancovat. A je vidět, jak prostě Helmut na tom jakoby tohle to hraje, ale když řeknu konkrétně Perez, tak jeho výkony jsou pořád jakoby OK. To, že se to teďka nesešlo na Silverstone, ta trať je atypická, je zvláštní. Pepa, jak... halo, ale veď to je kolky, tretí víkend po sebe, halo, okrem toho Baku, žiadna sláva. No já vím, ale koho tam můžeš dát? Nemáš nikoho. No dobré, ale nebudem ho chválit. V tom startovním roštu. No ale nebudem se tvářit, že to já je ho jako... Já nechválím, jenom bych ho spíš jakoby bránil v té situaci, jakoby, že asi jakoby dělá maximum, co může s tím ohledem, že v podstatě minimalizuje ty škody. Samozřejmě, teď tenhle víkend je vytvořil, to zase jakoby nebudeme si nalhávat něco, ale normálně minimalizuje ty škody pro Red Bull s očekáváním toho, že příští rok bude jinačí. Já si myslím, že z tohohle pohledu musíme furt brát jakoby ten dlouhodobý aspekt té sezóny, že tahle je prostě přechodná a nemyslím si, že nebo rozhodně nemůžeme říct, že by Perez byl špatným pilotem. To znamená, že nechce se mi prostě přijít teďka s tvrzením a začnu říkat, že Perez vlastně jede špatně, je na stejný úrovni jako Gasly a jako Albon, respektive možná na stejný úrovni, ale myslím si, že v první řadě bychom za to měli vnět to auto, když už je to třetí z velmi dobrých pilotů, který s tím autem nedokáže poradit a je tam jediný Max, který ho uřídí, tak bych to neházel úplně na Pereze, teda popravdě, tak je to spíš jako je myšlený. Chápem, ale zober si aj Nico Hülkenberg, bol dobrý pilot a nezískal jediné pódium. Vieš, že proste ty to musíš určite doručiť áno, v nedeľu. Akorát musíš to auto řídiť. Myslím si, že ani Albon, ani Perez, ani Gasly nejsou považovány za špatný piloty a s Albonem a s Gaslym Red Bull zašredil a řekl, že nechce vlastně, že jsou špatný. Dali tam Perez vypadá, že se s tím nějakým způsobem dokázal poprat, ale nakonec po 5, 6, 8 závodech jsme v situaci, kdy přesně ty máš tendenci jakoby říct, že Perez vlastně je špatný pilot, že? Což mi právě jakoby nepřijde a spíš bych řekl, že Red Bull prostě musí dělat něco špatně. OK, u Maxe to funguje. Asi nějakým způsobem atypický, nebo nedovedu si to vysvětlit, ale prostě to je spíš ten důvod tak pocitově, jako proč bych bránil Pereze, že si opravdu myslím, že on je dobrý pilot. Ale něco tam je špatně a věřím tomu, že z toho bude sám nešťastný. Určitě, a já vůbec sa nejdem v tomto hádať, lebo ja mám ten istý názor, len nerozumiem tomu, že prečo nie, že no tak a kto to iný má vedieť ako ty, tak to už je škandál. No asi ani Perez to neví, ani Red Bull to nikto to nevie, nikto to nevie. To je zvláštne. Sila. Možno aj dobre, že je teraz dvojtýždňová prestávka, aj keď som presvedčený o tom, že telenovela s hlavnými postavami Toto Wolff, Christian Horner a Helmut Marko bude podkurovať a prídu ďalší, príde Villeneuve, príde Berger, Gary Anderson a dajú svoje názory. Inak akurát čítam na F1 online, že šéf Hondy verí tomu, že zachránia ten motor. Berú ho do Japonska. A spalovací, jo. Myslím si, že spalovací motor asi ano, ale my musíme hlavne v tomhle tom odlišit vlastne ty periférie toho, že to IC, internal combustion engine, tak to je vlastně ta, dejme tomu, ty válce, kde běhají opravdu ty písty, tak ty válce a ten spalovací motor jako takovej si myslím, že asi zachrání, protože vy ho můžete u vozovkách trošku jako repasovat. Tam musíte zachovat právě ty hlavní částky, jako je například ten válec, ale můžete ho přetěsnit, můžete si ho prostě jako doladit zpátky. To asi zůstane, ale nevěřím tomu, že by dokázali zachránit nějakým způsobem ty okolní periférie. Ten spalovací motor asi jo, ale to MGUK, MGUH, pravděpodobně ani ty baterky a tyhle věci, že fakt jako by tomu nedá velkou šanci a převodovka. To prostě tam to bylo fakt hodně dobitý, zničený, takže ICE, spalovací motor, asi OK, ale ten zbytek to nevydrží. Som zvedavý, aká bude tá zákulisná politika, či sa bude lobovať o nejakú výnimku, presne, že takto nepredvídateľné okolnosti niečo, som zvedavý,
alebo určite niečo takýmto spôsobom rozohrajú. A skúsi to musia podobne presne ako preskúmanie ešte tej danej nehody. Ale zase ja som zastancom toho, že čo sa udeje v pretekoch, sa má vybaviť v daných pretekoch a nezaťažovať potom ďalšie týždne. Čaká nás Ice King Live v nedeľu. Ešte raz pripomínam, fanúšikovské stretnutie v Refinery Gallery v Bratislave. Link na registráciu prosím dole. Celé podujatie je zadarmo, priatelia. Robíme to pre vás, pre celú formulovú rodinu. Máme aj veľmi zaujímavé ceny pripravené. Koniec koncov, však nás poznáte. A o dva týždne Hungaroring. A tam je veľká otázka. Píšete nám, že či sa uvidíme. A my vám nevieme odpovedať. Práve mi produkčná písala, Pepa, že aký chceme obed. Že či studený alebo teplý. Pretože my sa pravdepodobne nikde nedostaneme, priatelia. My budeme asi v bubline, v takých Unibo bunkách niekde na parkovisku, kde budú samostatné komentátorské bunky a asi sa nedostaneme ani na tribúnu a do pedoku už vôbec nie. Ale zase verím, že možno, keď sa nejako dohodneme, tak dáme nejaký meeting point mimo okruhu. Nechcem vám to sľubovať, sledujte naše sociálne siete, dozviete sa určite aktuálne viac. A Pepa, na záver ešte jedna zásadná téma, ktorá sa objavila tento víkend, ponúknem aj fotku, totiž to bol predstavený prototyp, akýsi prototyp monopostu pre budúcu sezónu 2022. Tak, čo na to hovoríš na prvý pohľad? Málo dúhy, to je jasné, ale... Tak. Za mňa, pokud bych sa nejak vyjádřil k tomu designu, tak mě to jakoby nějak neuráží, neoslovuje. Přijde mi to jako auto z nějakých 80. let, stará koncepce, něco, co je, nechci říct zase promrhaná šance, protože samozřejmě nikdo neví, jak to bude fungovat v tuhle chvíli a nikdo se asi moc netroufne odhadovat, jelikož ty čísla, které dostáváme, tak jsou absolutně scestný a myslím si, že je zbytečný se k ně vyjadřovat, protože byly ty turbulence o nějakých jako 70% skoro lepší, co máme ty grafy, tak to je absurdní, to určitě se nestane. Takže nechci odhadovat, jaký to bude, jenom opravdu na ten prvotní pohled je to auto zastaralý koncepce, který nemá vlastně žádné jakoby pořádně jakoby propracovanost tu hloubku, což je dobře, to neříkám. Akorát taková promrhaná šance stejně jako to bylo s tím sprintovým závodem, kde je to prostě zase nedotažená věc. Je to obrovská dlouhá tramvaj, to nám zůstalo. To auto je pořád obrovský. Na těch fotkách, proč se to fotí přesně takhle na to přední kolo, těch fotek vlastně z boku je relativně málo. Ty F1 skoro nikde neprezentuje, nebo z výšky, protože to auto vypadá opravdu jak nějaký vlak. Je to strašně dlouhý, bez jakéhokoliv aerodynamického prvku. To je první, co je pro mě takový dost zarážející, protože jsem doufal, že celkově ty auta se zmenší, odlehčí nějaká taková jako věc v tom, aby se tam na tom zapracovalo. Druhá věc, která mě přijde dost děsivá a jsem zvědavý vůbec, jaká bude a zdali to nakonec to samotné předjíždění ještě nezhorší, je ten difuzor, od kterého prostě a celkově ta podlaha, o kterým vlastně je to ta nekonečný příběh a to téma, o kterém se pořád bavíme. Protože je sice hrozně hezký, že to auto oprostíme o všechny ty křidílka a bude teda mít malý přítlak a tak a všechno to bude generovat ta podlaha. Jenomže toho vzduchu tam bude opravdu hodně. Vlastně v těch prvotních pravidlech a pořád to tam je, by mělo být vlastně takový ty sideskirts. To znamená, že vlastně ta podlaha by se měla tak nějak jakoby uzavřít a vytvořit takový jakoby tunel, který vlastně bude přicucávat, dejme tomu, to auto k zemi. Haló. Zase ty pricucávať, zase ťa nepočujem. Pricucávať v zemi, ale co vlastne bylo ten prvotní plán a je to pořád v těch pravidlech, tak je, že vlastne sú ty sideskirts po stranách a to auto bude vlastne akoby kopírovať ten uzavřený tunel, ktorým vlastne sa přilepí na zem. Ale pokud pojedete, tak samozrejme to auto sa nejak tak akoby hýbe poskakuje. A ve chvíli, kdyby třeba nadskočilo, tak samozrejme vy ztratíte ten přítlak, dostane sa tam ten vzduch a bude to hodně těžko říditelný. A teď si představte, že byste měli předjíždět s tím autem a jet, nedej bože, vedle sebe. Tak pojedete vedle sebe, ten jeden pojede ve špinavý stopě, tam to auto víc skáče a okamžitě se dostává prostě do situace, kdy to auto je těžko říditelný. Takže
jsem k tomu pořád takový dost skeptický, ale pokud to tak nebude, tak chraň Bůh, ty auta, když se potom dali do normálních vlastně jako barev jednotlivých týmů, tak nevypadají tak špatně. Přijde mi to, jak se to polepí těma sponzorama, tak on ten design se trošku rozbije. Vypadá to jak formule z 80. let, na to si asi zvyknem. Pokud bude dobrá show a bude se závodit, tak proč ne? Uvidíme, to nám přinese čas. Tak, krásne dve záverečné myšlienky, všetko ukáže čas. V podstate nejaký vypimpovaný IndyCar to je, zostáva rovnaká pohonná jednotka, preto tá hmotnosť dokonca narastie ešte, takže to sú samozrejme veci, o ktorých sa málo hovorí. Vraj budeme pomalší o približne 6 sekúnd, Leclerc sa vyjadroval, že na simulátore teda žiadna sláva s tým jazdiť, ale počul som, že Alex Albon hovoril, že bolo to fajn, ale ťažko odlíšiť samozrejme také tie PR keci od reality. Dozvieme sa to až v testoch, naozaj. Doteraz je, a možno asi až v prvej kvalifikácii, kto vie, kde sa vôbec bude jazdiť. V tejto chvíli finito, priatelia, debriefing veľkej ceny Veľkej Británie. Za nami bolo to poriadne šťavnaté, husté. Máme zarobené na poriadne ostrú druhú polku sezóny. Ešte sme sa do nej ani len nedostali, ale ja som veľmi zvedavý, ako to bude celé eskalovať. Zostaňte s nami a pevne verím, že sa v nedeľu vidíme na vlastné oči. Pozdravujem vás, Števo a Pepa. Ahojte. Ahoj.